Tak zaujalo mě, jak Honza Valeška začal tím, že se mu požádal, ať nám vysvětlí, proč komunita je komunita, že je to vlastně naprosto absurdní. Tak já s ním tak souhlasím, to je tak absurdní historicky, když se podíváte, tak my jsme přežili jenom proto, že jsme byli schopni spolupracovat, my jsme naprosto bezvýznamný druh, když se podíváte do přírody, někde z prostředka potravinový řetězce, a jak je možný, že jsme se vyšvihli až nahoru. Čím to? Jeden z důležitých důvodů je právě ta schopnost tvořit tu sonáležitost, že my jsme, vemte si, jestli byste sami přeprali lva, nebo takový ty velký zvířata, co potkáváte, dneska jsme to všude vyvraždili, zůstalo to jenom v Africe, troška jich je ještě v fázi, tak vemte si, to jsme zvládli jenom proto, že jsme byli schopni fungovat dohromady. Takže ano, je to, v čem dneska žijeme, je fakt absurdní. A pojďme si to říct, přestože to, co je častý, tak lidská mysl vyhodnotí jako normální. Normální je radikální individualismus. To znamená každý sám za sebe. Já se postarám o svý štěstí, vy se postaráte o svý, jen zdar, nemám nic společného. Tak to je blbě. To je prostě, dneska to tady padalo. Já se raduju z toho radikalismu Honzu, kdo ho znáte, tak on radikalizuje, nebere si servítky, nazývá věci správnými jmény. A já jsem říkal, já mám pár přátel, kteří jsou o dvě generace starší než my, osmdesátníci, a i ti radikalizují, i ti nazývají věci správnými jmény už, protože jako už je fakt jako na spoustu věcí pozdě, zdá se. Takže děkuju za ten úvod. Bod 0. Bod 1. Mně, co se týče, teď bych to chtěl hodit do toho firemního prostředí, protože přeci jenom tady primárně by měli být podnikatelé a téma je, jak budovat komunitu v podniku. Tak pro mě inspirací třeba je americký Zappos, kdo jste četli Štěstí doručeno, tak možná znáte ten příběh. Tak tam mi došlo u Zapposu, že kulisy určují divadlo. Že když se postaví dobrý kulisy, tak to divadlo je dobrý. Když se postaví blbý kulisy, tak se to dá uhrát, ale je to těžší. Co ti myslím? Tony Shea, který tu firmu založil, tak říkal, pokud chcete vybudovat sounáležitost, komunitu, jak tomu budeme říkat, tak musíte to prostředí nastavit tak, aby lidi do sebe naráželi. Prostě lidi se musí srazit. Filipe, no ten, jak se máš, co děláš, co novýho, co žena, co děti. Tak otázka, brouk do hlavy a pojďme to třeba probrat, jak to děláte. Máte to prostředí, ať už organizaci, nebo u sebe ve sousedství, nastavený tak, abyste do sebe naráželi? A nebo to máte nastavený tak, že můžete proplout do koje, zasednout ke kompu a celý den nikoho nevidět a pak zase odplout. Nebo doma, vyjet do garáže automobilem, výtahem nahoru do bytu a jak je rok dlouhej, nevidět souseda. Jak to máte? Protože když máte ty kulisy postavený jako třeba my, bydlíme v developerském komplexu, kde můžete dva roky nikoho nevidět. Protože vyjedete do garáže, vyjedete nahoru, zajdete do bytu, všechno oddělený, z oddělení jeden od druhého v oddělení, všimli jste si v koji. Tak co se týče té sousedské komunity, a firma je součástí sousedské komunity, taky nevím, jestli vnímáte tuhletu zodpovědnost vůči komunitě, kterou každý máme, pokud máte fyzickou firmu. Tak tam jsou důležitý, to, co tady bylo do roku 39, než nám to začalo mizet, tak jsou důležitý malí obchodníci, kde se potkávají sousedi. To si myslím, že potřebujeme podporovat a že každý z nás to může podporovat. Tím, že přestaneme chodit do Teska a budeme chodit prostě ke koťákovi. My máme koťáka, dneska Péťa se rozpíval, bylo to dneska, nebo včera. Je náš místní řezník, občas jdeme pro maso, přiznám. A kupovali jsme teďka hodně masa na svatbu a pan koťák se ptal, no jak to dopadlo, co? Podařilo se to. Tak to je tak hezký, že jo. Pan koťák, ty tam potkáte sousedku, že ona zdár. A už je to, už prostě se rozvíjí ta rozšířená rodina, už to nejsou cizí lidi. A není tam ten strach z cizích lidí, který nás paralyzuje, kvůli kterému my musíme chodit do korporací, vydělávat a utrácet, protože všude jsou cizí lidé. A cizí lidé vám nepohlídají děcko, cizí lidé vám nepůjčí vajíčko, prostě to nemáte jinou šanci, než si to jít koupit. Takže ty malý krámy jsou strašně důležitý a my je musíme podporovat. Malý kavárny, malý krámy, malý obchodníci, prostě nezávislí. Plus to, že ty prachy nebo lidi někde nějaký kajmany a zůstávají v ekonomice, to je taky důležité. Taky nám to vůbec nedochází. Všimněte si, kdo jezdíte po České Slovenské republice, jak všechny města vypadají stejně. Kaufland, Billa, Penny, Lidl, KFC, všechno stejně. Tak, obchody, dětské hřiště, volejbalové hřiště se tam osvědčilo, ohniště, pláž, my bydlíme tadyhle u Vltavy, takže plážička, prostě tam je prostě loučka, ohniště, veřejný prostor, kde se lidi můžou potkávat. A slavnosti se nám dost osvědčily, čarodějnice se pálí spolu, na Velikonoce chodí koledníci, 24. 12. dopoledne zpíváme koledy, tady se slaví tohle, tady se slaví onohle a zase jsou to místa, kde lidi přijdou
a Slavia je na zdarek se máš a děcka tam běhají a prostě to vzniká, vzniká to, to pojivo, to, co nás lidi dělá lidma, prostě jsme spolu. Sousedská. Je, ve firmě mám pocit, že, se, že je základ, v srdce firmy musí být kuchyň. Jídelna. To mě došlo teďka v Tyjeře. Tyjera Verde, kdo znáte Natašu? Kdo zná Natašu Foltánovou a Tyjeru? Tak tam prostě přijedete, to je jako velká firma relativně už dneska, ekodrogerie. A fakt srdce firmy je velká jídelna, velký stůl, vaří spolu, jedí spolu a je to zase takový to, jako, že se zastavějí a něco tam jako vzniká. Nejsou v těch koujích, do kterých ráno zapluli a večer vyplujou. Tak zvažte, jestli jste v té situaci, jestli jste firma jednoho muže, tak se vás to asi netýká, ale jedné ženy. Pak mě tady zaujalo minule, tady byl Leoš ze Solej, Lenka u nich dneska byla v Český Třebový, družstvo invalidů, 100 zaměstnanců, automotiv, tak ty dělají společní nákupy, ty nakupují ve velkým, drogerii od Nataši, jídlo, tak zase to je taková skvělá věc, která ty lidi svádí dohromady, někdo to musí dávat prostě dokupy, je to jako takovýhle sran se dá vymyslet. Tak pojďme tohle probrat v tom panelu, jak tohle dělat, jak to nastavit, aby lidi do sebe narážili. Protože tam to vzniká, prosím. Tak, to byl jako největší bod, nebojte. Trojka. Další zajímavá otázka, zase pokud se tady sešli podnikatelé, jsou online komunity. Jak na to? Jak budovat tu sounáležitost těch lidí, kteří jsou možná v Austrálii, ale mluví česky a pokud my komunikujeme česky, tak oni prostě s náma sdílejí to naše proč a ty naše hodnoty. Já s tím mám relativně letitou zkušenost, kdykoliv my něco v PeopleComu nebo v našich projektech potřebujeme, tak já jsem teda předevčírem, myslím, vypnul Facebook a žiju další nový život, teď se strašně se raduju, ale ještě než jsem ho vypnul, tak cokoliv jsem potřeboval, jsem ho hodil na Facebook vždycky a vždycky to bylo vyřešené. Teď teda možná s někým se známe z online světa, tak my jsme v situaci, kdy máme vyhodit 1200 knih, tak já jsem to napsal na Facebook, dělal jsem taky krátký video. Ano, jsem zasypaný asi 200 mailama teďka s řešením a to je jako hrůza, kdy to budu zpracovávat a jako co z toho mám vybrat. Tak jenom chci říct, že to fakt jako funguje a že je to taky důležitý online komunity. Jak na to? Tak taky prosím proberme. Etrika. Otázka moje veliká byla třeba na Honzu, protože Honza je člověk, který jede, on tady nezmínil třeba kuchyňku, komunitní zahrada. Tak ty seš, já nevím, kolika ty seš komunitách? 10, 15. Tak moje otázka je, kolik komunit vůbec se dá zvládnout, protože já mám jazyk až tady někde na koleni, jo, z toho někdy z těch komunit. Je toho jako moc s tím, že naši předci žili v jedné komunitě, sousedský, pracovní, že pracovali z domova, děcka tam běhali, všechno bylo prostě jedna komunita. A já bych se z toho dneska zbláznil, co toho je. Nevím kam dřív, že jo, máme kolem školy, máme kolem slušné firmy, máme kolem pravých domácího časopisu, máme prostě sousedy, no jako tak velká otázka, kolik se toho dá zvládnout a jak to vlastně jako dělat, aby se z toho člověk jako nepic. Čtyřka. Pozor, hledám pětku. Jo, chtěl bych, jestli tady ještě je Robo? Jo. Tak vy jste mě trošku naštvali, protože vy jste na můj vkus, na to, jak vy to žijete s Hankou a předpokládáme s Jánem, nevím moc Jánovou historii. Vy máte takových příběhů svých osobních a na to, kolik máte příběhů, tak jste na můj vkus strašně teoretizovali. Tak kdybyste mohli, jsem tam nějaký příběh, třeba komunita na Balkáně, tady Žižkov, myšleno. Tam je fenomenální městská bytová komunita, co-housingová, která jedna z důležitých věcí, a to se dá krásně aplikovat do firmy, která jim pomáhá, aby fungovaly, tak mají čistící kruh, se tomu říká. Jednou za týden je tam určitá technika, která jim pomáhá prostě zvládat konflikty, zbližovat se. Strašně důležitý do firem tohleto dostat. Tak kdybys to potom mohl zmínit, prosím. Tak čistící kruh Balkán. Pak další bod tady mám. Přijde mi strašně důležitá ta sousedská komunita. Pro moment, až zmizí práce. A ona ta práce zmizí. Uvidíme, jestli bude bezpodmínečný základní příjem. Ale představte si, až vás propustí, nebudete mít příjem. Pokud jste v situaci zaměstnanecký, kdy přinášíte domů nějaký peníze. Tak teď se ta sousedská komunita bude sakra hodit. Protože vy nebudete už mít za co nakupovat všechno, co potřebujete. Už bude potřeba začít bartrovat, už bude potřeba začít sdílet. Tak jako to dělali naši předci, už bude potřeba začít spojovat síly. A teď otázka je, jak to budete dělat, když nikoho neznáte. Že?
pokud jsou sousedi cizí lidé, což je česká realita dneška. Já se radši neptám, ale moje oblíbená otázka poslední léta je, kolik lidí tady má mezi sousedy opravdu blízkého člověka. Radši se neptám. Ale to jsou žalostní jako čísla, to je prostě ze 100 lidí se zvednou 3 ruce třeba. Prostě my neznáme svý sousedy. Sousedi jsou cizí lidé. Cizí lidé jsou potenciálně nebezpeční, jdou po nás. Jo. To nám dělá stres. Děcka nemůžou na ulici, protože co kdyby tam byl nějaký uchylák. A u nás jí běhá hodně kolem školy. Tak 2x, 3x do roka dostaneme mail. Taky jsem dával na Facebook nedávno, že neznámý muž sledoval od zastávky 2 děvčata. Ředitel školy upozornil policii a my upozorňujeme teďka všechny ostatní, aby si dávali dobrý pozor, protože neznámý muž sleduje děvčata. Já jsem na to napsal, že děvčata taky sledují dost často. I chlapce. A dost často mám i strach, když takhle v tramvaji dělám, aby si nemysleli, že jsem uchylák, protože už ono to na nás nějak působí. Strašný prostě. Tak jako tohle podle mě musíme heknout. A to byla 5. Tak, pak mě tady jsme si povídali o přestávce v návaznosti na Honzu, jak vlastně, že ti strašně děkuju za to, co jsi tady řekl, protože mi přijde, že to jídlo se týká nás všech a to zemědělství, že to je takový průser, že prostě nemáme ponětí. Psal jsem teďka, máme ve škole takový zajímavý projekt, děcka si vaří, normálně hekli jídelnu, začali si vařit, tak jsem o tom napsal reportáž, to je moje úloha ve škole, píšu školní blog a citoval jsem tam Jamieho Olivera, který, jeden citát za druhým, on toho chrlí hodně, tak v jednom citátu říká 0,8% lidí zemře násilnou smrtí, vraždy. To je to, co nás zajímá, to je to, co je v novinách, to je to, o čem mluvíme. Ale to, že 60% lidí umře na následky toho, že jak jsi to říkal, žerou sračky, tak o tom nikdo nemluví. Že to je plný pesticidů, že to je průmyslově zpracovaný, že to je plný ovoňovadel a prodlužovadel a já nevím čeho. Tak to mně přišlo strašně podstatný a týká se nás to všech. Ať jste jako Marek v pojišťovnictví, nebo ve vydavatelství, nebo v čemkoliv, tak prostě se nás to týká všech.